Eva Farná je se mnou ve studiu. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Mě vždycky rozveselí, jak si profesionální muzikanti okamžitě v rozhlase nasadí slouchat. Nedělají to jiní lidé? No, skoro ne. Ale muzikant vždycky veme sluchátka, šup s nimi na uši a tak dále. Blahopřeju ke Zlatému Slavíkovi. Děkuju moc, děkuju. Já nemám televizi, takže jsem nemohla sledovat ten přenos. Stalo se tam z vašeho pohledu něco zajímavého? Já taky nemám televizi, ale sledovala jsem to. Jste tam. Ano, v první řadě s mým manažerem, s mým mužem, který teda vždycky ten strašně nechce být na takový akci. A mu to strašně nepříjemný. Ale tak jsem mu říkala, že aspoň v té první řadě má místo na nohy, ne? Takže, no, co se tam stalo zajímavého? Ne, stalo se tam z vašeho pohledu něco zajímavého? Tak bizarního určitě. No. Tak to byly takové dva momenty, o kterých se vlastně píše dodnes a je mi trochu líto to, že vlastně zastiňují to, co se tam fakticky změnilo. A změnilo se to, že na prvních příčkách v kategorii zpěvák, zpěvačka a skupina jsou lidé, který znám a kteří tam jsou poprvé. A přijde mi to vlastně hrozně fajn, protože to jsou fakticky lidé, které potkávám na těch festivalech hudebních, kteří opravdu hrají, kteří opravdu jsou jako aktivní, koncertně jsou vidět a tak dál, což je vždycky hrozně fajn, takže nějaká změna tam určitě nastala. A mají dobrou fanouškovskou základnu, protože určitě jsou to ano. Fanoušci, kteří vás určitě hlasováním vynesli. Určitě ano, ale samozřejmě jako já jsem osobně mě trošičku ve větší změnu po těch 4 letech mlčení Slavíkovského čekala. Myslím si, že by to šlo trošku víc, jak se říká hezky česky, refreshnout. Obnovit. Jak se to řekne polsky? Občerstvit? Pardon. To vlastně nevím. Jak já vás nechci mučit, Evo, ale vy jste populární i v Polsku. Mají Poláci Slavíky nebo anděly? A máte něco doma? Mají anděly, mají takové ceny Friderik, které v podstatě fungují podobně jako Grammy nebo anděle, to znamená, že to vítěze určuje a nominované porota, která se skládá z lidí z branže. Je tam třeba 200 nebo i 400 lidí, kteří takový parlamentíček. Parlamentíček muzikantů. A různých hudebních dramaturgů a podobně. Takže to jsou Frideriky a pak tam je spoustu cen. Každé rádio má svoje ceny. Co máte? Z takových těch nejznámějších, co jsou možná známé v Čechách, tak festival Opole, Sopot, kde i jezdívala a jezdívá možná pořád Helena Vondráčková z české hudební scény. Marila Rodovič, přesně tak, ale samozřejmě to jsou hudební ceny, které se určují opravdu každý rok a každý rok je vyhrává úplně někdo jiný. Mm-hmm. V tom je to úplně jiné než tady u nás. Vy jste zpívala písničku Tělo. Kdo jsou Kristýna, Zuzana, Kateřina, Tereza? Co jsou to za holky v tom vašem klipu? To jsou holky v klipu a vystoupily se mnou i na Slavících. Já jsem chtěla tam vzít holky a ukázat, že existují různá těla, různé příběhy a že každý z nich si zaslouží, aby byl bran vážně, nevysmívali se jim lidé za to, jak vypadají, protože vypadají třeba jinak, než nám kanóny krásy kážou někde z médií třeba. Takže já vlastně tak nějak tou písničkou jsem chtěla jít proti body shamingu, to znamená proti takovému urážení za věci, za které nemůžeme. To, že se někdo třeba narodí moc stávající uši, nebo má nohy do o, nebo má pihy. Ale pak jsou tady příběhy, které se s tělem dějou teprve až skrze ten život. Ať už je to mateřství, které nám mění tělo, anebo nějaké smutnější příběhy operace. To jste hrozně obecná, já bych ráda slyšela něco o těch děvčatech, ale konkrétní, dobře. Necháme si to, vypálíme první farnou. Ostrava, Těšínsko, teď jsme slyšeli hlas váš, slyšeli jsme Davida Stypku, přidám k tomu jména jako Nohavica, Klus, Krištof, Miraj, Bea Hlavenková. Říkám si, co to ty třinecké železárny vypouštějí do vzduchu? No včera vypustili něco prý do vzduchu. No to ne, ale že to je taková jako líheň muzikantská. Je to super, já jsem strašně pyšná, já jsem z toho regionu a je pravda, že je tam strašlivě moc lidí, kteří se věnují profesionálně hudbě a jako teďka už taky, že na Liberecku taky už je spoustu jmen libereckých, ale ten Třinec a okolí, tak mám z toho strašnou radost, že i vlastně mám ty kluky hrozně ráda, třeba Miráje nebo Davida Stypku, kterého prostě jsem, to byl fakt jako blízký kamarád, takže Tomáš Klus, to jsou všechno lidi, kteří pochází tam od nás a vždycky cítím nějaké, když je vidím, nějaké propojení tam i s tím
tím regionem vlastně. Hmm. Davida Stypku ocenili lidé, až když vlastně odešel. Hmm. Co přinesl dobrého vám? Mě přinesl dobrou píseň, kterou jsme právě slyšeli, oslovil mě a samozřejmě to není tak, že když spolu máte duet, tak jste nejlepší kamarádi, tak to je normálně spolupráce, jako by se spojili dvě nějaké značky a udělali něco spolu, ale nám tady jako prostě učarovala mi ta písnička, až pak jsem poznala Davida ve studiu. A musím říct, že jsme si hrozně sedli a stali se z nás přátelé a pro mě ten duet dostal ještě úplně jiný rozměr. Mm. A fakt jsme si byli blízci, dál mi hrozně moc. Třeba jsem mu přizvala na psaní textu na moji novou desku. Říkala jsem, Davide, prosím, pomoz mi s tím, protože ty texty umíš skvěle. A on přijel na 3 dny k nám domů a nenapsali jsme vůbec nic. A já už jsem byla těhotná, teda poprvé. A říkám, ale Davide, já tady mám deadline, který neukecám, rozumíš? Jako to dítě si nevyberu, že se narodí za 2 měsíce později. Musíme to napsat. A on říká, hele, ale to, co děláme, je nejdůležitější. My si povídáme. A přicházíme na to, o čem chceš zpívat. A to je to nejdůležitější. Musíme vědět, co chceme napsat. Hmm. Jaká byla poslední SMSka, co jste si vyměnili? Jestli se nepletu, tak David odešel den potom a poslední SMSka bylo, už je mi o nebe líp a něco, že to bude dobrý. Jako, že včera mu bylo hrozně, ale dneska je to lepší. Co napsat takovému člověku? Každý z nás, nebo ne každý z nás, ale skoro každý to zažil, že víte, že to je špatný. A musíte něco udělat, nebo chcete mu něco dobrého napsat, co jste mu napsal? Já jsem vůbec nevěděla, že je takhle špatný. Aha. Já jsem věděla, že měl metastáze, že pak k tomu se připojil covid, že je v nemocnici. Ale když mi napsal, že to je všechno dobré, tak jsem si říkala, OK, tak tam prostě měl slabší chvilku, protože je rizikový vzhledem k tomu, že prostě měl rakovinu. A najednou nebyl. Najednou přišla SMSka, že prostě není, že ventilátor a bylo to rychlý a není tady. Hmm. A já jsem vůbec nevěděla, že to je takhle. Takže pro mě to byla rána, protože mi psal den předtím, že to je lepší. A takže to bylo strašně smutný a lidi v jeho věku, jim bylo 42, že prostě vůbec se neměli odcházet a vůbec nechápu, že v mém věku, že mi 28, se potkávám s tím, že mi odchází dobří kamarádi. Hmm. To je prostě, to je strašně, a když on byl teda jako neuvěřitelný člověk a i skvělý muzikant a myslím si, že přesně jak jsme se o tom bavili na začátku, že vlastně to nejlepší, ta největší jeho sláva skrze ty jeho písničky třeba fakt byla ještě před ním. No a když jste se spolu bavili, mm-hmm. tak vy jste si na základě toho ujasnila, o čem bude ta deska, která teď vyšla. A kdybyste to dokázala pojmenovat pocitově? Mm-hmm. Úplně takhle ne, že bych nevěděla, já jsem už velmi dlouho věděla, jak se bude jmenovat a jaký směr bude mít. Ta deska se jmenuje Umami, což je pátá chuť. A pro mě pátou chutí života je mateřství, který jsem objevila. A takže proto i ten podtext umami, tam je na místě. Ale měla jsem tam texty, se kterými jsem potřebovala pomoct, nějak je uchopit. To mateřství vlastně spíš tak nějak formovalo to, jak koukám na ty věci, jak vlastně jak to mám v hlavě rozložené, že to není ani o tom, o čem zpívám, že by to byla mateřská deska, ale spíš jak na ty věci koukám. Jasně, rozumím. Mně se líbí, jak mateřsky rapujete, ale to už je úplně jiná kapitola. Vrátili jsme se zpátky k tělu. Tělo viděli lidé i na slavících. A já se vracím zpátky k tomu, kdo je Tereza, kdo je Kristýna, kdo je Zuzana. Co to je za holky tam s vámi? Různé holky různých příběhů. Je tam třeba velmi mladá 27-letá holka, Luciet se říká. A fotografka, se kterou jsem se setkala i v branži vlastně na nějakém focení. A ona ve svých letech prostě zjistila, že má nádor ve střevech. Jo. Holka, která je vlastně byla vegetariánka a četla, že tento nádor nejčastěji mají muži 50+, kteří prostě jedí hodně masa a podobně. Hmm. Úplně jako úplně jiný příběh. Nemohla tomu vlastně uvěřit, ale prostě radí si s tím a když jsem točila s ní klip Tělo, tak jí čekalo nějaké vyšetření. Teď já jsem se s ním měla na slavících, takže mám radost, že funguje a prostě mám radost z toho života. Ty lidi pak úplně asi jinak to všechno vnímají. Byla tam skvělá právnička, asi bylo jí kolem 40-45 let, která měla protézu. A ona říkala, no někdo má prostě drahý kabelky a já mám tohle, takže to ukazuju hrdě. Ono to je drahý.
a vlastně a je hrozně dobrá, jako byla skvělá. A říká, že to vlastně pro ní bylo vysvobození, že prostě ta noha jí celý život bolela, že nemohla nic dělat, strašně se tomu bránila, té amputaci. A teďka vlastně, že ten život má mnohem barevnější a může mnohem víc než s tou bolavou nohou třeba. Takže jako to bylo neuvěřitelné, že třeba... Kde jste je vzala? Na Instagramu. Normálně jsem... Jste na svém Instagramu napsala holky prostě... Ne, já jsem je třeba sledovala. Mně to prostě přišlo jako zajímavé, jak holky, které vypadají jinak esteticky, než se vyžaduje v dnešní době na tom Instagramu, že to vlastně jako hrdě ukazují, nestydí se za to a mluví o tom svém příběhu. I přes takový Instagramový profil Tělo s příběhem, kde vlastně holky, prostě, které prošly těhotenstvím, ukazují, jak se to tělo změnilo a vlastně ukazují, že to není tak úplně třeba vždycky krásně, jak se může zdát, ale je třeba si uvědomit, že prostě v nás vyrostl život. A že to je ten dar a to, že nevypadáme prostě všechny jak modelky s krásným hladkým břichem, je prostě součást toho příběhu. Budu vás citovat. Dneska už vím, že není správné potlačovat emoce, ať jsou jakékoliv. Když potřebuješ, tak se vybreč. I zármutek je třeba prožít. Jo. Tohle já jsem teda v 28 letech nevěděla. Pomohla vám k tomu psychoterapie? Nevím, jestli k tomu. Já jsem tak chodila 3 roky a chodila jsem prevenčně, protože jsem si říkala, že když jsem začínala ve 12, tak asi možná to není úplně přirozené vyrůstat na očích lidí. A prevenci jste si vymyslela sama? Nebo prostě maminka, jo, která vás konec konců tady asi 13 letou ke mně přivedla na první rozhovor a řekla, hele, jako bojím se, že se něco zlého stane. Ne, já si myslím, že ne, na to jsem si přišla sama, že jsem si řekla, že vlastně péče o duši je jak nejvíc na místě a když nás něco bolí, tak jdeme k doktorovi. A vlastně mně přišlo nepřirozené vyrůstat na očích lidí od 12 a číst o sobě články, že vypadám jak 2 nebo 3 polské tyráky a že pode mnou praská pódium a tak dál, když to říkám, hele, to není možné, že to nikde neukládá prostě. Takže jsem si říkala, zkusím to, prostě si budu o sobě povídat, věnuju vlastně hodinu týdně sama sobě, o tom to vlastně je, že se na chvilku sednete, zastavíte a myslíte na sebe. Hele, a ukládá se to? Já si myslím, že určitě jo. A i k tématice toho těla vlastně jsem se musela takhle propracovat. Jak jsme říkali o tom smutku. Na desce mám taky písničku, která se vyloženě jmenuje Smutná. A je o tom, že prožívám smutné chvíle. To je normální, ale je to neznamená, že jsem nešťastná obecně. A taky moje víra mě nějak ujišťuje v tom, že jste blbý, tak to ještě není konec. Jo? že vlastně jako po té smutné písničce vždycky přijde ještě ta veselá. Věřím tomu. No a když se narodí dítě, tak zjistí člověk, že jsou tohle všechno jenom blbosti, ne? Tohle všechno, co řešíme v sobě? Já si myslím, že ani ne. Protože si myslím, že to dítě to tak jako se dostane na první místo. Musíte se mu věnovat samozřejmě. Takže vyjdete trošku stranou. Ale není asi úplně dobrý to v sobě schovat a udusit, protože ono to vyleze. A vyleze to s tím dítem podle mě ještě mnohem víc v těch krizových situacích, v tom napětí, v tom stresu, v tom, kdy prostě říkáte 3x, že něco nemá dělat a ono to zase dělá. Tak vlastně to vás vybublá v jeden moment a vlastně ty... Chlapeček už zlobí. Jo, no tak oblovíčko vzdoru, to je přirozený, to zase. Nechci to po něm, aby to neprožil, to je jasný. Takže zase jako... snažím se být sama v sobě vyřešena, jak se to tak říká, abych nepředávala nějaký zloby a frustrace a svoje nevyřešené věci na něj, no. A což se stejně samozřejmě stane, můžeme se všichni snažit, jak chcem, asi, ale musím se snažit a musím vědomě s tím pracovat, takže jsem se rozhodla mít to i v sobě nějak probrané, nějaké moje témata. Konec konců nikdo z nás není profesionální rodič. Já jsem zjistila, že jste natočila pro Český rozhlas pár lidovek. Usnula Zuzánka od bučka do bučka. Ještě vás folklor baví? Baví, to byl takový trošku návrat k němu, ačkoliv v jiné podobě, než ho znám, protože já jsem z ryzího takového folkloru tam našeho těšínského. Ale mám to hrozně ráda a cítím to, že tam jsou moje kořeny, tam jsou moje začátky, tam je moje odvaha zpívat před lidmi, tam je moje odvaha zpívat z plných plic. A co to s váma dělá, když ty písničky zpíváte?
Je to prostě vzpomínka na dětství. Můj táta navíc vedl soubor folklorní, takže vlastně tam jsem začínala a táta vždycky nechtěl, abych zpívala solovky, jo, protože tím, jak to vedl, tak se bál, že to bude nějak jako protekční, tak vždycky jsem zpívala jenom v tom. Jenom ve sboru. Jenom ve sboru a prostě byli tam jiní solisti, ale vlastně tím člověk tak nějak nasákne. Když jste měla velký koncert se symfonickým orchestrem, tak v jednu chvíli se na pódiu všechno uklidnilo, zůstala jste tam jenom vy a váš tatínek, oblečený v kroji s houslemi. Jaké to bylo? No to bylo nádherný a myslím si, že doufám, že i pro něj. 3000 lidí, nezbláznil se z toho? No, byl z toho strašně nervózní, strašlivě. On je takový jako stydlivější spíš. Ale tak zpívali jsme něco, co známe už po generace, takže aspoň jsme se nemuseli učit něco nového. A bylo to, myslím, krásné. Prostě ten kontrast oproti tomu orchestru, téměř 80 lidí na pódiu, velké aranže a najednou se to celé jako zhaslo. A dali jsme jenom s houslema písničku, tak to je krásný. A je to jako do dneška vlastně to, dala jsem to na to LPčko, které jsem vydala z toho koncertu Live at Auto Universum, takže jsme to vydali jako živák. S tím. A nerozbourá to kumštíře na pódiu, nebo je to rozbourá až potom? Co vám řekl táta vlastně potom? Vlastně byl rád, že si mohl takhle vystoupit před tolika lidmi. Byl nervózní, ale myslím si, že to bylo krásné dojemné, jak pro nás, tak i pro ty lidi podle toho, co jsem pak měla za ohlasy. Já jsem se dívala na YouTube, jak vám sluší kroj. Myslím, že to je Čechomor. S Čechomorem zpíváte i Gurale. A já jsem si vždycky říkala, o čem se tam vlastně zpívá. No tak protože jako... Já ze začátku odsleduju, že si nějaký dva frajeři strašně pomlátili, ale dál už vlastně nevím. No jako o holku vlastně, že? A oni jako uklidňuji, že nebojte, že ona má dva varkoče, to znamená dva copy, takže se jako podělí. Má dvoje oči, tak se podělí. No jako v dnešním hyperkorektním světě by tam možná jsme museli tu písničku stáhnout ze všech sítí a tak dál, protože kdyby se šlo v tom folkloru jako do důsledku, tak si myslím, že by se tam taky našli dost jako kontroverzní věci. No tak to by snad půlka lidovek přestala existovat. No asi jo, no to takové prostě. Je to lidová tvorba, takže je to taková vlastně tohle, to je zrovna taková veselá písnička. Polština je vaše mateřština od školky vlastně až po vysokou školu. Jste studovala v polštině, navíc na Wikipedii jste polsko-česká zpěvačka. Když v češtině napíšete písničku, se kterou jste spokojená, jak to udělat, aby byla dobrá i polsky? Je to strašně těžké. Já jsem se to vlastně i na té nové desce u mami říkala, že ji stvořím a že ty písničky budu tvořit v takovém jazyce, v jakém mi to bude fungovat a nebudu se nutit do toho, aby nutně existovala v tom druhém jazyce, protože to někdy je prostě rámaní přes koleno. A v polštině nebo v češtině píšete? No různě, fakt jako různě vlastně asi teďka 7 z těch 12 písniček vzniklo původně v češtině a pak do polštiny, což je pro mě jednodušší, to překládání, než když to vznikne v polštině a dává se to do češtiny, protože ta čeština je těžší. No, můžete dát nohavicovi třeba. Třeba, ten to dělá dobře, přesně tak. Takže já vždycky potřebuji součástí té tvorby, takže vždycky sedím s těma textařema a vlastně to textujeme taky, to je opravdu porod, to trvá jako nejdéle ty texty, ale pak to podle mě stojí za to. A naštěstí se nám to na té nové desce povedlo úplně bez žádného tlaku, že ty písničky jsou totožné a mají obě verze, polsky i česky. 15 let je stará tahle píseň, 28 let je Evě Farné, takže vyslavíte 15 let na hudební scéně. Ano, mám z toho radost. To je šílený. No, to cítím taková stará mladá. Vy víc pracujete v životě, než jste studovala. No, já jsem to dělala zároveň. Byla dítě, vy jste víc profesionální zpěvačka než dítě. No to jo, to jo. Jako já jsem to hodně dlouho se snažila kombinovat to studium i pak ve Varšavě na právech, ale prostě to už pak nešlo. Ale vlastně díl pracuju, než nepracuju, což je takové jako v tom věku divné. Ano, v 28, někdy v 35 vstupují zpěvačky do povědomí lidí a čeká je třeba ještě krásných 20 let v branži. Umíte si představit, co budete dělat třeba nebo o čem budete zpívat za 30, za 40 let? Vůbec. A to je na tom to hezké. Já vlastně teď za 2 týdny vydávám třetí single z desky, Techistané, a zpívám tam o tom vlastně, že nevím, co nás čeká, ale je vlastně hezké nemít tu křišťálovou kouli u nohy. Že vlastně to tam takhle doslova jsem si vymyslela frázi, že vlastně vás to netíží to, že znáte tu budoucnost. Mně to přijde hezké, že nevíte, co přijde, a protože možná přijde to nejhezčí. Já se možná ještě vrátím k tomu vašemu psaní. Vy jste řekla celkem správně, že čeština má důraz na první slabiku. Ano. A potom cituji, docela těžko se s tím operuje. Třeba když chcete napsat tanečnější soulovou věc, nesmí to znít jako polka, ale může se to stát. Já jsem se tomu teda hrozně
hrozně smála, ale nepochopila jsem to. Nemůžete mi to vysvětlit nebo zaspívat na nějakém příkladu? Písně soulové typu Aretha Franklin nebo takové jako velké americké hlasy, které mají to soulovější cítění, tak vlastně oni mají důraz jako úplně na vlastně spíš na konci. Jo. A v té češtině je to když jsem šel a teďka jako musíte jako lámat nějak do toho. Jako, ale ono to tak přirozeně v tom jazyce je. Ono je prostě trošku někdy nepřirozené vlastně do té soulové podoby, když tam jakoby cítíte tu soulovou hudbu, lámat tu češtinu, která to prostě historicky v sobě nemá. Takže ty slovanské věci jsou spíš jako na první, ale zase ta polština třeba má důraz jako v jiných momentech a proto je vlastně těžké to kombinovat a tlumočit, že někdy to v tom jazyce prostě na vás zní jinak. Proto na vás působí třeba angličtina, anglické písničky jinak než ty české. Ale snažíme se s tím pracovat. Jako zpěvačka jste vlastně od malička, již 15 let, na očích dvou národů. Jste jedna? Jsem jedna. A nebo jste dvě? Nebo takhle, přemýšlíte o tom, že to, co se líbí Čechům, se třeba nemusí líbit Polákům? Jsem si toho vědoma, ale nepřizpůsobuju se tomu. Já jsem si plně vědoma, že jsem jedna a že bych měla být jedna. A samozřejmě nějaké písničky zafungují v Polsku, nějaké v Česku. Třeba píseň Měl jsem vůbec rád, kterou jsme teď slyšeli, vůbec v Polsku neexistuje, ale vůbec nebyla jako hitem. A naopak jsou tam písničky, které prostě úplně to zbouraly a tady v Čechách jako jo, byly, zahrály se, ale nic víc. Takže i když tam hrajeme koncerty, tak musíme jinak skládat ten playlist, ty písničky, co hrajeme a tak dál. Ale to je přirozené. Já si myslím, že je důležité, pokud neděláte nějaký produkt a nemůžete přizpůsobit, že tady bude víc cukru pro Poláky a méně pro Čechy, ale jste prostě osoba a pro umělce největší hodnota být autentický, tak vlastně to jinak asi nepůjde. I když se říká, že kolikrát, jak to je s těma jazykama, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem, tak třeba někteří lidé z mého okolí říkají, že když přepnu do polštiny, tak jsem úplně jako jiný člověk třeba. A jste? Já si to neuvědomu, podle mě ne, ale je to možné, že to tak na ně působí, protože prostě třeba mluvím výš nebo ve vyšších frekvencích, nebo jako víc nahlas, nebo tak, no. Teď si pustíme písničku z nového alba, jmenuje se No ne. Už umíte říkat ne, evidentně. Kdy jste se to naučila? No, s tím mi taky asi pomohlo to rodičovství. Vlastně ty priority si ještě víc obhájit, protože vlastně musíte, nemůžete na všechno kývnout, i kdybyste chtěli, tak jsou tady jiné priority a je potřeba se naučit říkat ne. Je potřeba být vůči sobě vlastně autentický a dávat dobrý příklad tomu dítěti, že vlastně já mu nemůžu jako kázat vodu a pít víno, nebo myslím si, že je to blbost. Takže vlastně, když chci, aby on taky říkal nějakým zlým věcem ne a choval se k lidem tak, aby jeho ano něco znamenalo, tak se tak musím sama naučit chovat. Takže je to o umění říct ne. Dotazy pro Evu Farnou. Hezký den všem, ráda bych se zeptala Evy, jestli jí mateřství taky někdy dovádí k šílenství. Jinak bych chtěla říct, že Evu obdivuju a uznávám jako skvělou zpěvačku, myslím, že bude i skvělým člověkem. Mějte hezký den. Ivana, napůl šílená máma. No, tak jak to máte? Děkuju. Je pravda, že já na svých sociálních sítích syna neukazuju příliš, nezdílím ten insta život jako mateřský, ale samozřejmě, že realita je taková, že mě to dohání k šílenství a někdy prostě, ještě já jsem strašně netrpělivý člověk, jo, takže pro mě úplně je to strašná škola vlastně. Ale jako snažím se to uvědomovat, že často to chování toho dítěte je nějakým odrazem toho, že když čím víc budu jako frustrovaná nebo naštvaná, tak tím víc jako on taky nebude v klidu. Takže jako, no učím se to, jak jste říkala na začátku, žádný rodičený profesionální, kdyby se to mohlo někde učit, vyučovat, jak se to má dělat, tak se to dělá, ale každý prostě rodič dělá, co může a myslím si, že nejlepším možným rodičem pro to své dítě, takže no jasně, že mi to dohání k šílenství. A co děláte? Vyběhnete na balkon a zaspíváte vysoké C. No, to by mohla zkusit. Já nevím. To by mohla zkusit. No, dýchám velmi tak jako...
dýchám. Dobře, rozdýchávám to. Mně se líbí vaše mateřské rapování. To jsem se smála, protože mně se líbí polský rap. Narazila jsem na poměrně výrazný fenomén Hot 16 Challenge 2. Vy jste v rámci téhle výzvy zarepovala na dečce kojenecké s dětskými hračkami a odsávačkou na mléko. Ano. Bavilo vás to? To bylo super, že to byla vlastně taková výzva, jak pomoct zdravotníkům a upozornit na začátku první covidové vlny. Takže velká akce v Polsku, a když vás někdo nominuje, tak máte natočit tento rap. A já si říkám, nerepuju, Martine, prostě pomož, my jsme tady doma zavřený, co mám dělat. Martin Manžel. Martin Manžel, ano. A jeho vlastně napadlo, že bych mohla ten beat, to, na co repuju, vlastně udělat z té odsávačky na mléko. Tak jsme to takhle nějak vytvořili a bylo to docela vtipné, si myslím. Můj muž natočil pak takový rychlý klip a já se to taky si myslím, že to docela vlastně sranda. No? Jakou muziku skládá váš muž? Krásnou. Já bych to chtěla někdy slyšet. Fakt jo. On má dokonce skupinu Málem králem, ale je velmi neaktivní. Protože on je strašně jako, se to nepokládá a nechce se jako prodávat a takhle. Jemu prostě, jemu dělá největší radost prostě doma skládat písničky, ale jako nemá žádný takový to, že by potřeboval, by to všichni slyšeli. Ale píše fakt krásně, pomáhal mi se spoustou mítek. To napsal, ta hezká třeba vánoční písenku, tu vám dal? To napsal ten text vlastně, ale přesvědčil mě k tomu, abych ji natočila tu vánoční písničku, protože já jsem řekla, Vánoce, to je na hraně, to může být strašně trapné. Kliše. Kliše, že to prostě je fakt těžké. A on řekl, hele, já jsem si vždycky přál napsat vánoční písničku, protože mám rád půlnoční odneckáře, tak já bych to klidně zkusil. Říkám, tak to zkus. A napsal prostě tady ten text ještě s kolegou, takže myslím si, že se mu to fest povedlo. Je nádherný. Škoda, že si ho nestihneme zahrát. Poslední věc na té nové desce U mami jsou kořeny a křídla, kterou jste vlastně napsala jako matka, ale přijde mi, že vlastně, když dáváte kořeny, ale přemýšlíte i o tom, že jednou dítě svobodně odletí, že nad tím přemýšlíte hrozně brzy. Fakt jo. No. Mě to přijde jako esence rodičovství, vlastně dát ty kořeny, protože mě osobně to strašně pomohlo, že vím, kam patřím, a zároveň nezapomenout, jako to dítě nepříliš udupávat, ale naopak mu dát tu sílu a ty křídla, aby bylo schopné se rozlétnout a vlastně vědět, že to nebude, to není jako někdo, nad kým budu mít celý život kontrolu a bude se chovat vždycky tak, jak já chci, a není to prostě můj majetek, ale jako to uvědomění, že tady tvořím nějakou svébytnou bytost, která jednou může mít třeba jiný názory než já. Tak ale tak to asi má být a musím se s tím naučit fungovat. Takže to je jenom vědomí toho, je to dopis pro syna, který je na desce. Tak snad si ho jednou přečte. Aktuálně poprosím jenom o stručnou odpověď, už nemáme čas. Ano. Vztah s producentem Leškem Vronkou. Asi 3 dny po slavících mu ještě dlužím odpověď a poděkování za to, že byl u mých startů. Já si myslím, že je hezká. My jsme se tak jako jenom letně potkali, protože já jsem úplně nebyla členem afterparty na slavících. Takže jsem zmizela, ale myslím si, že čas léčí rány a že jsme jako vlastně v pokoře a v hezkém vztahu spolu. Eva Farná, děkuji za rozhovor, ať se vám daří a ať se narodí krásné, děkuju. Zdravé a šťastné dítě. Děkuji, mějte se moc hezky, děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.